sobotu 28. listopadu proběhla tradiční slavnost světla. Tato akce, spojená s rozsvícením vánočního stromu a slavnostní výzdoby města, je první předzvěstí blížících se vánočních svátků. Pro děti, které se svým doprovodem zcela zaplnili náměstí, byla připravena pohádka. Mohli se svést na velbloudech nebo ochutnat nějakou tu dobrůdku z bohaté nabídky stánkařů. Vánočku! No tak tahle vánočka bude vedat tak pro kočku. A vánočka se spálí a žádný vánoce nepáří. V galerii Dobeška zároveň probíhala výstava betlémů a adventní výzdoby. No a po setmění děti společně s pohádkovými postavami vyvolali světlo. Rozsvítil se nejen vánoční strom, ale i celé slavnostní osvětlení města. Závěru tohoto příjemného podvečera zazněly tóny vánočních písní.